Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího a tentokrát tady máme Irelly, reworknutou. Vy jste samozřejmě všichni věděli, že ji natočím, to tak prostě tady vejvá. Když je nový čempion, když máme něco reworknutýho, tak si to vždycky natočíme, takže vlastně není žádným překvapením, že i tentokrát jsme se museli přidat. Nicméně máme tady, já nevím, co to je za skin, nějaká ta pilotka na tom splashartu, já tam mám dva, ale tenhle se mi líbí jako na splashartu víc, takže jsme si dali toto. Myslím si, že i in-game vypadá jakože hezčejc než tam ta druhá. Na Irelku jsem si zkoušel jednou jedinkrát před touhletou hrou. Měl jsem tady taky Yasua. Dopadlo to celkem dost dobře. Tady jsem hodně zvědavý, jak to dopadne teďka, protože jako oni mají v lese Zaka. OK, předtím měli v jungli Irelku. A tady přišla na top, tak jsem si dal double kill a měl jsem double buff. Ale když přiletne potom Zak, tak to asi nebude úplně totéž, protože Zaka za první nezabijem. A za druhý tomu Yasovi pomůže asi trošku víc než Irelka. Respektive na 6 se myslel hlavně, necháme si to zapušovat a stejně nikam jakože úplně nechvátám. Takže jakože v pohodě a potřebuji hlavně, jako ten level 3 si myslím, že je takový optimální, že bude mít trošku navrch oproti tady tomuhle. Aj, on mi to zrovna nám to dočnul trošku. Jo, ještě, aspoň že nám nedal ten hit, aspoň že to. Když už nic jiného. Tak tohle dopadlo celkem jakože v pohodě, jsem to čekal teda horší. Jo, sami vidíte, že to takhle jakože je celkem Gucci. Když trefíte ten stun, když vám z toho jasu nevěde. To je docela problém potom, ale jakože to Ečko si myslím, že nechci říct úplně strong, ale lepší než to předchozí Ečko, kdy prostě potřebujete i něco potrefovat. Že to není jenom takový prostě, že všechny tlačítka poťukáte a ono to něco dělá, že u toho člověk musí... Přijde mi, že u této Irelky člověk bude muset možná víc přemýšlet, jak co použít. Nechci kecat, jako nechci nějak ponižovat nebo se takovýho předchozí Irelku. Ale myslím si, že tady bude asi víc o přemýšlení. Ale je podle mě teď jakože silná, já si myslím, že asi nějaký nerfík potom bude, no. Uvidíme, co z toho bude. Ale základ úspěchu, že nechali to kvéčko, nebo nechali. Jako de facto se dá říct, že nechali to kvéčko, jako není to zase tak obrovská změna, že jo, oproti tomu původnímu. Takže to se mi jakože líbí, to jsem se bál, aby se tam něco nestalo. Dobrá, jdem si back. Uvidíme, co s tím Yasuem uděláme. Ještě samozřejmě na pro buildech ani nikde jinde ještě nejsou žádný buildy, takže já si myslím, že se bude brát runy tak, jak jsem si je vzal, to si myslím, že asi jo, přemýšlel jsem i nad Elektrem, ale myslím si, že to bude asi jakože lepší, uvidíme. A myslím si, že se bude stavět Trinita a Titanic Hydra nebo Sterak, nevím, uvidíme. Myslím si, že ten build se asi nebude moc slyšet od té původní, ale necháme se překvapit, každopádně já tohle video točím první den, kdy vyšla, takže se nezlobte, jestli máme něco špatně, jestli blídíme nesmysly, jestli máme runy špatný, jestli budu hrát špatně, protože prostě hlavně tu ultinu, tam jsem strašně zvědavý, jak se potom bude využívat to odzbrojení a ani nevím teďka popraví, jak se to jmenuje anglicky, vůbec netuším, jak to jakože chtěli pojmenovat. Protože to je úplně nová věc, že jo, to v LoLku předtím nebylo, nic takovýho. Takže když vám někdo projde to ultinou, to jenom řeknu, on to hodí jako, já bych to přirovnal asi k trashový ultině, jako dává to slow, ale potom tuším 2 sekundy nemůže člověk dávat auto ataky. Což je docela fajn. Jako já chvilku počkám, nepůjde nakonec, OK. Jsem doufal, že bude pushovat, ale on o tom našem Kainovi asi věděl. Takže se nedá nic dělat úplně. Ale myslím, že by tady za chvilku mohl být asi ten Zak, co? Nemyslíte si, že ne? Jak má respekt, ne? Ten Hasaki. Dobře mu tak. Ne, no jako... Kdybychom si to varnuli, nebo to potom riskneme. Wow, tohle docela kouslo. Říkala jsem, abyste ty počálky vraceli? Mě něco připomíná, malinko. Co to bylo, účastníci zájezdu, ne? No, že by se Riot Games koukal na účastníky. Až tak? No jo, no. Okej. Okay. Jako, Yasuo, ole.
To jsem zareagoval hodně pozdě. Ale máme to. Sunáme mu i pasivku. Jenom si myslím, že ho asi jakože nezabijem úplně. Ale budu doufat, že by ještě mohl zkusit za náma zkusit jednou. Což si myslím, že se hnedka stane. Uvidíme, jo, hele. Jestli teďka půjde ten zák, aha. To stihnu, zap to. Nice. Ne, nestihneš, Yasuo, nestihneš. Jinak předtím jsem mohl, jak skákal ten zák, tak dvojitý veško jsem mohl začít načítat a nedostal by skoro žádný damage, on to snižuje 45% a nedá se to zrušit žádným CCčkem. Takže vy se prostě, jakoby hodíte to takový ty, vy to uvidíte všechno, já jsem docela špatný vysvětlování spelu, ale prostě ten spel nejde přerušit, což je taky docela jakože zajímavý. Koukám, že jsem mohl naprtit rovnou a nestratil bych tohleto CCčko, nevadí. Nevadí, miniony asi nepotřebujeme, je to prej zbytečný. Tady je. No jo, nahejtujeme si tohohle. Ať nám to dá potom reset. Ale až takhle jo, kůrňa. Se nás trošku bojí chlapec, no ok, tak ten nám teda uteče, nevadí. No to má docela, ale má to docela jakože velký range to kvečko, nemá to větší možná i než předtím. Si nejsem jistý, jsem to zase klikal jako blázen, ale to ještě range nebyl, škoda. Já bych potřeboval ještě o kousíček větší vrej, abych ho tady mohl zavít. Nevím, jestli se bude maxovat dvojitý veško nebo ečko, mohl jsem se teďka podívat, jak jsou na tom staty. Ale myslím si, že asi ečko. No možná podle toho, co budete stavět, já nevím, jestli to dvojitý veško má z něčeho jako velký přepočty. Jestli se pak budou měnit, tak už ty procenta to by asi mělo, třeba o 10% ta pasivka. Uvidíme, necháme se překvapit. No se mu to asi napušujem chlapcovi. Kolik to dává damage, ukáž. A docela dobrý, možná damage přesně na to, aby jsme, nice, aby jsme mu to tam mohli napušovat. Super, já si myslím, že to nedává moc velký damage, a ono, když to natáhnete jakože úplně na maximum to dojitý večko, tak to dává asi docela hodně, no. Zkusíme mu zamezit, aby si vzal velkýho, škoda. No bych, jo, ten zak je na botu, super. Zrovna jsem se chtěl jako ptát, jestli někde nebyl zak. My jsme tady něco mohli udělat. Ole. Tyjo, že bychom ho teď a to zkusili, co? Divenout. Jako bez flashe se mi jakože popravě úplně jako moc. Moc nechce, ale. Nevím, já jsem myslel, že to bejtí, že to bude chtít, a nevím. Vyflashnout potom, nebo. Nevím, prostě jsem čekal, že to bejtí, ale tak věděl jsem, že tady není zák, tak. Nevím, co si myslel. No tak, nevadí nám to, že ne. This is too OP, no jo. Tak ukáž. Napíchneme to tam, raz, dva, tři, čtyři, pět, opa. To asi jde, já jsem si počítal rychleji, než jsem skákal, ale tak. Dává to i damage minionům? Dává. To jsem ani já nevěděl, vidíte to. Tady všechno pozděškuju za vás. A tak, Trinita, no jo. Tohle bude funny. Myslím si, že teďka si pan Yasuo asi hodí trošku mašly, protože nevím no, má jenom zíla, nebo možná bude mít, co si může vzít, botu, nebo jeden mečík úžasný, úplně skvělej, uvidíme no. Už by tam měl být, jo už, tak co si koupil. On měl dokonce na tři věci, no ne, jsem ho podcenil chudáka, že on tam byl docela dlouho, to je taky fakt. Všechno za 300, tohle byl nákup za 900 přesně, vrej. Boty, cloud armor a jeden mečík. Aby se neřeklo. Jaj. Zase o kousek. Já budu potřebovat. Jsem byl strašně zpomalený. Kdybych se tu vergul hnedka, tak jsem na ní mohl skočit.
co to bylo? Jsem měl nějaký brain lag teďka, nebo co to jakože... Co to bylo za play, toto? No jako nevadí, mu to tady stejně pušnem, takže... De facto jako se nic nestalo, no, jsme mu dali jenom takovou jakože šanci. Dobře, tak ta zadní linie se dá vyčistit docela jakože fajn. Dostanete jenom jeden turret hit. Kvalitní, no. Vypadá to moc dobře. Jakože fakt ten champion vypadá, že bych se ho i třeba chtěl zkusit v jungli, což já Irelku... já i celkově Irelku jsem si dal asi třeba poprvý minulý rok, tuším, někdy. Jako jednoho z posledních championů vůbec. A zalíbila se mi tak, že jsem si ji dokonce hrál v jungli. Jako. Nikdo to asi v jungli nehrál, ale já prostě jo. Já prostě jo. Takže... Já si myslím, že i s touhle bych asi neměl úplný jakože problém si dát potom v jungli. No a pojď. Timing OP. Kde seš? Ježíš, on šel dozadu. No jo, pozdě no. Tam už jsem byl. Jako ne, že by mi to vadilo, že tam jdeš až jako teďka. Tak. Kde je ten Zak vůbec? A tak on tam za chvilku bude mít i toho vlastně. Tam teďka se mu tam zjevil redko, takže ten jejich Zak má trošku zajímavou žungli teďka. Nevím, jestli vůbec na tom redku jakože je. Nevím, já jsem pořád čekal, že mi tam něco dá. Jakože docela... Jakože docela dobrý, no. Jakože jsem docela s tím žampionem spokojen. Jako musím říct, že rework u... Čempiona, já si nepamatuju, že by se mi nějaký líbil, jakože asi možná víc než tenhle ten. Jakože fakt, jako to vypadá dobře. Což je pro mě překvapení, to je jako, nevím. Jsem popravdě řečeno ani, třeba až dneska jsem se díval, jaký to bude mít spely, jakože jsem to nehltal třeba jako nějaký jiný reworky nebo něco prostě. Že bych se úplně, oh pardon, no, tak jsem nečekal, že by ten Yasuo zrovna šel na bot. Jsem jako, co jsem teď říct, jo, že jsem nečekal, že to bude prostě takhle funny, že jsem vůbec prostě na to nebyl nějak připravený a vysazený na tohle čempiona, že to musím vidět všechno, nebo tak něco. Ještě můžem pušnout, když semka nemá kdo jít, maximálně Veigar, ten už taky ne. Ale jakože to kvečko skáče jakože docela rychle. Docela je to fičák, jako když to poklikáte. Tak to je podle mě mnohem rychlejší interakce, než byla dřív ta Irelka. Ne, že by to dřív bylo pomalý, ale přijde mi to jako hodně rychlejší. OK. Takže. Já to vidím na Titána prostě. No, asi bych si mohl dostat i boty, co? Ať zbytečný, na co boty. Počkáme ještě chvilku. Uviná mi kam neutečil brand. Jsem ani nevěděl, že mají brenda, jsem nějak jako přehlíd. Pana supporta. Ale. Na midu. Nějaká akce. Joj. Poletím taky? No jo. Oj. Pojď projdi tím, ne? Dobrá. Tohle bylo docela jakože i možná víc close, než jsem úplně dovnitř na ten top. Jsem se díval, jestli náhodou na ten bot, ale... Asi na to kašleme. A pak si musíme postavit, co si vezmeme. Asi... Takže tak vidím, tak možná Magic Resistový botky bych si vzal. Ježíš, to je chudák ta Tristana, ze předu, z boku, lubo tam. No, ta dostala docela jakože pěkně, no. Ale já myslím, že Titán se bude stavit, jak to prostě procne kvěčko, tak ta vejva zmizne. Vypaří se. Jde semka někdo, nebo nikdo, nezájem? Těžký nezájem, nebo jak to bude vypadat? Nevím. A už to tady máme. Stunky tam. To nedává si moc velký damage, co?
Co? Už tady někdo je nebo jako co? Jako já tady mám když tak jako pomocníky, a už je to tady. Jsem se možná měl nechat chytit. Možná i jo. Yasuo, come on, ty reflexy. To bylo ještě lepší jak ta moje Varda předtím v řece. To bylo jakože dobrý no, to byla kvalitní práce. Ach jo, tady ten té, nebo není tam? Není. Jako já nevím, já ho úplně teďka do daveu asi nechci. A Bluebuff zase bude mít, za chvilku. Budou mít asi, já myslím, že bude happy Yasuo. Jako, to potřebuje fakt tomu na cooldowny, jako já se divím, že není mana hungry, jakože. Tak to kolečko jenom 20 many. Boj, kolik vás tu je chlapi? Nedívám to jakože blbý zase, co? Jako v tolika tady. Dobře no, tak tohleto blučko teda nedostaneme. To si jako řekli, že tří ho tam budou defovat. Vzali ho nebo ho ještě nechali, co? Vzali ho, okay, já jsem se právě lekl. No já nevím jestli si ho, tak ok, já si ho vezmu. Jako já ho uvítám, já si myslím, že ho i docela využiju na tom topu. Uvidíme. Ale zase nevím jestli se mezi těmi stojí boty jako vyplatí na tu Irelku, když de facto... Když to odhadnu dobře, tak jo, nechám se zastunovat, sice v tom, já myslím, že v tom dvojitém veškeru to cícíčko se aplikuje, ale jenom to nezruší ten spell, že jo. A nevím, no, když pak nedostanu žádný damage de facto, tak si nejsem úplně jistý, jestli bych si měl stavit mezi krizistový boty, no. Ale budíš, jako já si ho se teďka nebeknu. OK, jsem asi už úplně hloupej. Ale no tak. Jako mě se nechce používat na tuhle tu věž ten hrál, já si chci počkat, až na minus něco stane, nebo až jako na tu inhibitorovou. Já si myslím, že by tam nechají propušovat. Podle mě. By mohl být double kill, ne? Jestli semka skočí. Jsem si teda úplně jako že jistý. Tak je nějaká party. A to redko bych si možná... Jaj, škoda. Jajc, vokousek. Ale nás tady hodně, to bych možná mohl toho Hralda pustit. Já ho asi pustím. Jako sice máme 10 sekund do TT, ale... Pojď Hralde, jelej. Zkusíme to, jako nemají zaka, to je asi jedinej. Jo, to byl, on byl ještě v tom. On byl ještě v tom. To se mi ta nezdálo. OK. Až to potankujeme, ať tam máme Hralda co nejdýl. Jo, já jsem jakože spokojený. No OK. Eso. No jo. Why not? Musím ještě možná dát pentu, kurňa. A to by ještě jako to by se mohlo stát, ne? Co? Když jsme si postavili ještě něco. Jako tak jsme to tady... Jakože propušovali docela hard, no. Tohle jakože... Tohle už asi ne, chlapi. Už to asi necháme. Oh, ale ten sta... Vypadá to tam ale jakože... Dobře! To jsem... Jako dobrý, no. Tohle bylo trošku... Jsem nečekal, jsem si myslel, že Verča hlavně nemá ultu. A jak to tam Verča poslala, tak se to tam trošku zaklepalo, poklepalo a... Jo, já už jsem klikal kvečku, ještě jsem neměl, manu jsem měl, tak range jsem asi neměl. Jak se flashnul zrovna. 0-1-15, to je. Midař, 0-1-15, Verča, hallo. Co se děje? No jo no. Co si vezmeme, dámy a pánové? Co bychom si jako na tohle mohli vzít? Vezmu si ty magic boty.
Bych to vzal možná takhle jakože. A nebo když, kolik se hýlem z toho kvečka? 36. Si vyzášku. Ale zase. Adaptiv helmavě taky možná nebyla špatná, že? A víte, co bych si vzal nějaký, jakože nějaký ADčka? Třeba takhle. budem dělat, že se to staví, jo? Že se to asi nestaví, to řešit nebudem. Ona celkově se teďka vyzáška moc nestaví, ne? Nedělali si něco? Bych náhodou si tady nestavil nějaký trošku, no tak ono je, já myslím, že máme 12.04, já myslím, že je úplně jedno, co se teďka postavíme. Myslím, že kdybych si to přestavil na AP, že bychom asi něco udělali. Joj. Možná lifestyle jsem si nějaký mohl vzít, že? Možná nebylo úplně od věci. Tak, jak to vypadá? 1-5, 1-6, 1-3-3, 5-2-6. To vypadá, ole! Kdo pak nám to jde? No pojď, ne? Pojď, kam jsi myslel, že jdeš? Kam jsi myslel, že prosím tě prtíš, chlapče, ušatej? Na 2-7? No jo, a blubav. Konečně, teď jsme tady dřív než předtím. Nebo respektive teď tady nejsou tří jako předtím, protože předtím si prostě řekli, že nám nic nedají, no. Prostě z Miozelové, kolik to dvojitý Včko dává? 55%, ok. A tak máme ho na třetím vylepšení. To se zvýšuje jenom o 5% teda, chápu to dobře? Asi jo. Tak, ale já jsem si chtěl dát někde jakože tu pentu, ale asi to neklapne. Já si myslím, že i 1v5 bych teďka jakože kousnul hodně, no. Bych potřeboval jenom někoho, jako většinu ultu, jenom aby tam jakože trošku se pročistilo. Já to jenom poskákal, ale to asi neklapne. A hlavně penta v takovémhle stavu, no to není ani moc penta, že jo, to jako. Jako máme 13-0 a u nich nemá damage vůbec nikdo. Tyjo, že bych na něj doskočil? Nedoskočil. Já jsem neskydl na to. OK. My bad. Oj, to jsem trošku přehnal. Tak moment. Jsem to takhle, tak. Ale zase jsem si mohl postavit možná Blada, že? Možná bylo lepší. Nevadí. Fontána mě zklamala. Fontána hraje fakt proti náma, ne s náma, no. Dobrá. Já si myslím, že tohle asi budu mít i dilema udefovat. Mám takový divný pocit, že jim to dává docela zabrat a nejsem si jistý, jestli tam vůbec ještě bude muset mi přijít. Já myslím, že už to zvládne asi jako někdo solo s nima tam ukončit. Nebo ne solo, tak myslím, že tam stačí dva úplně kdokoliv asi a bude end. Na midu teda máme supporta jako 1.21. To si, dámy a pánové, nepamatuji si, ne, to se možná ani nestalo, to se podle mě nestalo nikdy, že by Verča měl na midu jeden kill a 20 asistů. To si jakože, to si myslím, že se ještě nikdy v životě nestalo. Fakt myslím, že ne. Takový jeden. Je to funny, nebudem si nalhávat, že by ne. No no, co se dá dělat? Nevím, jako Barona asi dávat nebudem, co by bylo asi trošku zbytečný. Ha! Penta, už jdu. Moment, una momento, já už letím. A, první kill, počkej. Vrča nám zkazila pentu, ne? Hůrně, já jsem se nedíval. Joj, jsme to nezabili, ok. Já jsem si říkal, za jakého důvodu nemám jakože reset. Bych to zkusil, co? Tam si nedošáhnu, že? Jak už jsem to sidestepoval. Já je o kousek, ale. Joj, jsem to použil možná trošku. Verča makila, dámy a pánové. Tohle bylo úžasné natahování, to byla kvalitka, to se mi povedlo, ano. Jeden mu dejte, šup na něj. Joj, to byl nějaký krátký stun, ne? Nebyl? Kolik to dává? 1,2 sekundy? No to není zas tak jakože úplně moc, no, to si jako nebudem nalhávat nic. OK. Kde jsme vzali tolik farmy? Vlastně jenom farmil dneska? Nebo tolik? Normálně.
normálně tak, jak by to asi mělo vypadat. Ale my většinou, když točíme, tak na to trošku jako kašleme, zlehka. Dobrá, no, tak se podívám teda na damage. Za mě dobrá práce, pane Riote, mně se ta postava líbí. Komu dáme Honorinsona. Jsem se moc nechal, ukážeš mi zlatý damage, aby jsme se mohli podívat, komu dáme, komu tam co pošlem. Jako supportovi na minutu dávat, jakože asi nebudu, no. To asi ne, tak dáme Kainovi asi. I když i náš S teda docela šlapal. Bum. Kapsle s dalším žampionem. Pecka. Tak. Hodíme na to očko. Docela velký damage, musím uznat. Až možná, počkat, tu jsme si neukázali. No, tady není de facto asi moc co vidět tentokrát. Dámy a pánové, já doufám, že se vám ta Irelka líbí aspoň z poloviny tak jako mě, protože jestli se vám líbí z poloviny tak jako mě, tak budete asi one trick pony Irelia. Což se ale u mě nestává, že bych byl one trick pony něco, takže já si tak možná tomu propadnu na týden a pak zase to vystřídám za něco jiného. Nicméně, mějte se, uvidíme se zase příště, doufám v to teda, že mě nevyměníte a mějte se, čau čau.